Dobrý odpoledne, Ostravo. My jsme skupina Trautenberk a budeme vám tady hrát. Je to jsou Čechy. A zpívat. Tak to překládá. Ale nemusíš anglicky mluvit. Kejklíř! Následující písně, když budete potřebovat spousty energie. Viděli jsme, že jste tady lidé živí, lidé pohybliví a lidé skákaví. A v následující písni, která pojednává o šikovnosti. Co? Zdehle pana inženýra. Nejde od poslech. No budete skákat prostě, až se z vás bude kouřit, jasný? Co?